Ty to dokážeš! Nakopej mu ty jeho koule! Ty to dokážeš, Ozzy, ukousi mu tu palici! Zabijte ho! Ne, dokážeš to! Uřízni mu sakra koule! Nejsem říz! To jsem nečekal, a vy? Pojďme vzdát úctu gigolům, kteří nás nedávno opustili. Every cowboy sings the same, say it sound. A podívejme, kdo nastupuje do hry. Máš na to! Dotáhni ten svůj starý zadek do cíle! Tohle musíme vyhrát! Do toho! Vyhráli jsme! Skupinový oběti večer na umývárce! No tak ne. Ne. Dohaj, to je kočka. Musíme si promluvit. Užil jsi to? No. Čural jsem na náhrobek, na ulici. Užil jsem si čurání, jo. Nikdo nečurá víc než ty. I ten čurám. No, no, hodný spolubydlící, jo. Moc hodný, jo.